Pojďme na druhé téma, jestli dovolíte, tím jsou ceny potravin, které v Česku stoupají výrazně výše než v okolních zemích. Dnes také byla zveřejněna čísla inflace, průměrné inflace v rámci Evropské unie je 8,3%, klesla z 9,9%. Stále je to zhruba polovina oproti tomu, jaká je inflace v České republice. Paní Charanzová, já to téma začnu u vás. A jestli dovolíte, budu trochu osobnější, když nakupujete v Bruselu nebo tady ve Štrasburku, pak přijedete do Prahy a vidíte ceny potravin tam. Co se vám honí hlavou? No, vidím především to, že to celá řada domácností nemůže utáhnout, že se propadá životní úroveň v České republice a ty data, které vy jste zmiňovala, pořád ukazují na to, že my máme dvakrát vyšší inflaci než průměr Evropské unie, že u nás došlo k nárůstu mouky o 30%, vajíčka 80%, mléko 30%. To je prostě strašná darda pro řadu domácností v České republice a tady je potřeba hledat nějaká řešení a opatření na domácí úrovni. Jsme ve Francii, ve Štrasburku, ve Francii, tady například vláda udělala mimořádný tlak na velké řetězce, jako obchodní řetězce, jako je Carrefour, a dohodli se na tom, že zastropují cenu základních 200-300 položek základních potravin na určité hranici. Nejde to ze státního rozpočtu, dělají to ty obchodní řetězce dobrovolně. A tím na úkol svých vlastních marží. A tady se tímto stabilizoval aspoň teda do léta na nějakou dobu ten trh. Takže musíme hledat nějaké řešení a musíme těm domácnostem pomoct. Ale bohužel je tou cestou zastropování? Je to jedna z možností. Je to jedna z možností, kterou byste se mě ptala na ty příklady. Tak ano. Prostě to je příklad, který vidím tady a vidím, že ten dopad tady v té Francii není tak velký, jako ho vidím v České republice. Mohu potvrdit, já jsem se ráno prošla obchod s potravinami a některé věci, když pominu to, že jsou kvalitnější, jsou výrazně levnější než v České republice. Co se vám honí hlavou, paní Konečná, když nakupujete tady v Bruselu, máte to přímé srovnání? Tak já jsem především z Moravskoslezského kraje, který je velmi blízko Polsku. A já se vůbec vlastně nedivím. Pan poradce pana premiéra už tam lidi posílá, aby nakupovali do Polska, ale pro nás je to není otázka posledních měsíců, to je otázka jako třeba posledního roku, dvou, tří, kdy ty polské potraviny jsou prostě levnější. A my, když jsme navrhovali různá opatření, a teď se o tom pojďme politicky bavit, ale ať to bylo snížení DPH na nulu, ať je to v nějaké chvíli zastropování, ať jsou to snížení obchodních marží, tak pan ministr zemědělství prostě nedělá nic a vysílá signály. Po roce a půl teď při kontrole... Promiňte, ať je to fér, může se říct, že pan Nekula nedělá nic, on zahájil ty kontroly v obchodech. Zahájil kontroly a zjistil, že s velkým překvapením, to jsem slyšela ten jeho rozhovor, že 3/4 těch kontrol je jako chybných. Tak já se ptám, proč se vláda zcela racionální, ale pojďme to převést do té racionální debaty, nebaví o opatřeních, které nějak zafungovaly na Evropské unii v různých zemích. Proč se nebavíme o tom, jestli teda to jít cestou DPH, jestli to jít cestou zastropování, jestli jít nějakou další cestou. Ale ta vláda zatím řekla, že DPH zvýší a že o zastropování nechce slyšet. Vláda to zatím neřekla, aby existoval nějaký propočet a návrh, o kterém se má v rámci vládní koalice jedna. Takže to ministr financí, který to obhajoval v jedné televizi, jako vlastně pak, daná. Pak pan premiér řekl, že to je teprve věc k diskuzi. Jenom chci říct, že bych byla moc ráda, kontextu. Abychom jako přestali vysílat signály a přišli s nějakým řešením. Já se jako politička jsem schopna postavit k tomu, když se vláda rozhodne jednat nějak. Ale já vlastně od ní nevidím za 15 měsíců žádnou činnost v této věci. Děkuji vám. Přijdu k vám, pane Zdechovský. Ministr zemědělství Zdeněk Nekula je z vaší strany, z KDU-ČSL. Vy také máte to srovnání, když nakupujete si jídlo tady a potom doma ve východních Čechách, tak přece musíte přemýšlet o nějakém řešení a o tom, jestli to pan Nekula a vláda dělá správně. Tak já dlouhodobě to srovnání nabízím a vlastně v roce 2014 byli to lidovci, kteří přinesli téma dvojí kvality potravin a říkal jsem, že třeba nakupování do Polska dneska vůbec není vůbec kvůli ceně. My tam nakupujeme z důvodu kvality potravin, protože některé potraviny v České republice a všichni víme, kdo je jejich producentem, tak se nedají prostě jíst. A to umělé navyšování, já jsem několikrát zmiňoval, producenti a obchodníci uměle si navyšovali ceny. A to se na tom se určitě tady všichni shodneme. A ta marže byla absolutně nepřiměřená. A je dobře, že vláda
a pan ministr, který byl za to mnohokrát kritizován, napadán, že se nebojí tohle to pojmenovat. Já ty opatření, těch opatření může být jakoby mnoho. Já si vážím třeba obchodníka jedné české firmy, která zastropovala už v prosinci cenu cukru pro svý zákazníky a řekla, podívejte se, jsou některé komodity, na kterých nebudeme my vydělávat a dáme se tam minimální marži. Potřebujete se napít. Děkuju. Já to možná kolegy poprosím, aby mi tady podali nějakou vodu. Omlouvám se. Děkuji, jestli jste dokončil. Paní Gregorová, chcete poučit naše? Z téhle strany. Jak dál si dáme potravinu? Já vám tady teď rovnou vezmu to slovo, abyste se mohla v klidu napít. Tady je nutné si uvědomit, proč zrovna v Česku rostou ty ceny víc než jinde třeba v Evropě. A to má spoustu různých důvodů. Za prvé jedna věc je, že kupní síla českých občanů je poměrně nízká, protože už ty jejich vstupní parametry, jako je bydlení, jako je jídlo, jako je samozřejmě vodné, stočné a podobně, tak jsou extrémně vysoké. A řekněme, že ty potraviny obzvlášť, tak to tady musím tady také zmínit, konkrétně tedy jmenovitě Agrofert, pokud nadále jako budou dominovat toho trhu a chovat se jako kartely, tak samozřejmě ty potraviny, pak jejich ceny nebudou tolik klesat. A tedy i kupní síla našich občanů bude nižší. Zároveň je tady ta struktura české ekonomiky jako takové. My jsme hodně závislí na levné práci. A teď máme zároveň skoro plnou zaměstnanost, což je s drahými potravinami nebo respektive drahým zbožím obecně velice špatná kombinace. Tudíž my jsme tady poslanci Evropského parlamentu, ne Českého parlamentu, tedy je to úroveň debaty, kterou můžeme vést jenom trošku přeneseně. Nicméně souhlasím s tím, co už tady padlo od paní Charanzové, že bychom se měli hodně podívat směrem do zahraničí, tam, kde už se o to postarali a snažit se být, řekněme, více prosociální a více pomáhat těm lidem, protože to pak posílí celou českou ekonomiku. Ceny, snížená DPH, které to řešení? Já nejsem ekonomka, tedy já bych to nechala na odbornících. Nicméně musím říct, že ty uniklé materiály od pana Stanjury, tak rozhodně nepodporujeme třeba to zvyšování právě té spodní hranice DPH na těch 14%, protože to není úplně systémové řešení. Právě když jsem teď zmínila, že jeden z těch hlavních problémů, proč máme tak vysokou inflaci, je ta naše nízká kupní síla, která je navázána na to, že i ty věci, které jsou ve spodní hranice DPH, tak na ně nemáme. Ale to je jenom jedna z částí a já vím, že taky si nemůžu brát všechen prostor a vidím, že tady spousta kolegů chce různě reagovat. Nicméně také bych chtěla směrem kolegům říct, že to je skutečně jedna věc. Jo. Není to jako nějaký náš velký plán. My jsme představili ten balíček, kde ušetřit až 140 miliard a zároveň jsme se třeba bavili o valorizaci rodičovského příspěvku, ale to jsou další a další návazné věci.